Servus, zdraví vás Pimps. Servus. A dneska je tady studiovka Kdo to byl? Ještě předtím, než začneme, tak jsme ve studiu Mockup Space, což je v Brně, takže pokud hledáte nějaký prostor na video nebo na focení, tak doporučujeme tenhle. Děkujeme moc za půjčení prostoru a my teď můžeme jít na video. Ještě jeden dotek, tohle Olchy, tohle Fíla, tohle Míša, díky moc kluci za přivítání pro našeho pořadu. Děkujeme za přivítání. Díky kluci, že jste dorazili. Jdeme na to. Yes. Jednou jsme opilí z akce jeli domů a mě napadlo vylézt auta na střechu a potom kámoš dupl na brzdu a já přeletěl přes kapotu a zrušil předek auta. Tak co bylo za Ale to může být jenom jeden absolutní idiot, který tam jste s tím. Já jsem za Michala. Já bych typoval Olchyče. Jak to zahrál takticky. Jako s tou nohou by to dávalo smysl. No, tak kdo to byl? Já, no. Jak to tam dal takticky, ne? Jeden můj produkt ode mě chtěli koupit za necelý milion korun. 3, 2, 1. Kdo to byl? Já jsem to byl. Je to tak? Mora, co máš za produkt? Mora, jsou? Teďka to řešil furt. A jo. To mě chtěli koupit No Limit, no, za 3,5 milionů. Jako práva, no. Jo, přesně, že bych už to negeneroval peníze, furt by to zůstalo jako mě na kanál, ale... A na jak dlouho? Jako na celou životě. No jasně, jako by bylo jich, no. Tak jdeme dál. Když jsem byl malý a díval jsem se na svoji fotku, myslel jsem si, že to nejsem já a jsem adoptovaný. Tak? Kdo to byl? Já. Já jsem to myslel! A zjistil jsi nakonec, že jsi to ty? Jo, zjistil jsem, že, nebo takhle, nevím to dodnes, ale ale myslel jsem si, že jsem byl děcko, protože jsem si vždycky říkal, že jsem byl takový frajer, šanda. A nevěděl jsem tomu, protože můj ksik tomu nesadil, tomu děcku, takže... Za barákem mi nouzově přistálo letadlo. Počkej, a kdo by měl Olchy? WTF? Olchy nebo Michal? Letadlo, jo? Tak. Že tam jedinej jako... máš zadu takový pozemek, kde by mohlo přestat letadlo, vole. Tři. Na polích. Já vím, počkej, ještě letadlo. Jedna. Teď. To je Filip. Yes, kámo, yes, úplně jasný. Já jsem si no, tam mám lezat tím pole, no. Ale obrovský, jest... největší pole v České republice má Filip za barák. Nebylo to nic velký, žádný Boeing to nebyl, bylo to jako malinký letadlo takový a... A udělalo. Udělalo Boeing. Nás naplnilo. Dobrý, to je všechno. Koupil jsem si bezsemenný meloun, ale namarkoval jsem ho jako vodní. Tak to je zlý, kámo. To je do vězení. To nevymyslela v hlavě, tak úplný degeš. Já přijde, že právě přesně někdo takový vymyslel, takže... 3, 2, 1. Dej tam sebe, ty. Že David, detektizat. Včera, ale chytl mě si kuryťák, vůbec. Úplně, že se to máte za meloun, a úplně, co? Klepal jsem se. Hej, takový. Platil jsem 2 kila za takový meloune, jako vole. Jsi myslel, že půjdeš sedět, ne? Ale bál jsem se. Kámo. Tak ví to, jak někdo kupuje LCD obrazovku za cenu bez citronu. Jako, zklamal jsi mě. Sorry. Korporáty můžeš, vole, malou podíky, ne? Byl jsem na rande s holkou, která mi napoprvé řekla, že mě miluje. To smrdí jako, vole, ten sukníčkář nebo ten sukníčkář. Jak tady všichni přehrávou ty papíry. Tak jo, 3, 2, 1. No to Charlie? No to jsme já? Ne! Yes! Pánové, co vám říkat? Není chleba. Ty jako na prvním rande ti řekla, že tě miluje. Jo, vole. Po prvním životě jste se viděli. A po třech zprávách, vole, když mi to spíš je čas. Snědl jsem vatu, protože jsem nemohl přibrat ani gram váhy. Tak to nebyl ani já, ani Olchy, Jurgy. 3, 2, 1. Olchamero! Jak jsem to řekl, tak mi opět došlo, vlastně, ale ty jsi byl, vole, vysekaný lázen. Jo, ale to bylo na judo závěry, protože jsem nemohl přibrat a viděl jsem to ve filmu, že tam modelky prostě to... Jo, viděl jsem to. Žral s vodou, potom nechutný, nechutný hrozný. S jogurtem jsi to jedl? Ne, s vodou. S jogurtem. Nejlepší holka, co jsem kdy znal, byla moje ex. Fílu, dejte všichni fílu. Všichni fílu. Přehrabuj, přehrabuj. 3, 2, 1, teď! Jasně, že jo, protože přece jo! A to já zase romantický, protože je moje hodně. To už není tvoje, jak s***.
Počkej, to nedává smysl. Nedává to smysl. Ex je současný stav, který se nachází s tou hodou. Ale to jsi z ale tak myslím, že ex je prostě tvoje ex. Tam použil, no tak jo, ale jakože ale má ex. Na jeho ex jako. Důležitý je. Je jeho stála přítelkyně. To ex je současná, že jo? Ano. Ne, to nefunguje. Zkoušel to. Kluci jsou naštvaní. Nemůžeš být zároveň právník a doktor. Bude. Počkat právnička za kamerou, jak tak. To teda je správně. Je to i ex, i mimo stále přítelkyně. Wuuu, 5 bodů! Ani soudce, vole, ona jenom právnička. Ne, ona je soudce. A já jsem soudce, odbyto. Vy rozhodněte, jestli jeho současná jeho přítelkyně, jestli je toho ex nebo není. Rozhodně, kdyby jsi tam měl exe, tak to neřešíš tady. Ne, mi to jedno, jakože. Asi jo, asi bych to neřešil. Máma mi na Vánoce koupila jenom pyžamo. 3, 2, 1. Jak tam jsi? Já jsem úplně věděl, jak to máš, že jsem to na filmu se koukal. Dostal jsem to já samozřejmě. Příběh, že jako s mamkou jsou legendární. A ano, dostal jsem jenom pyžamo. A co ty jenom koupíš to auto? Přesně tak, mami. Furt auto, hovno. Když jsme byli malí, šli jsme do lesa prohánět lesní včely pomocí biolitu. Jediný kluk, co se bál, stál vzadu. Postával u druhého otvoru pro včely, takže když jsme do prvního díry naštíkali biolit, vyletěli a poštípali ho takovým způsobem, že dostal odvar z cibule, aby to rozdejchával. Tady je nějaký spisovatel. Napsal díly místo díry, ale dobrý. Fakt? Jedna. Filip. Je to? Ne. Michal. Ne, jo. Oh, shit. Tak to byl Michal, no. Hele. Zatím jsem všechny ohádl a fakt jsem žádnou nečetl. Jo, posílali jsme to všechno Albimu na Messenger. On to poslepu si dával poznámku do bloku a ty to tam čet, teď čte, jo? Uhádl zatím každou. Já se nechci ochudit o tu zábavu. Jenom vrci jako fakt nejlíp z vás všechny znám já. Každýho jednotlivě znám úplně nejlíp. Já vůbec nevím, kdo to psal. Náhoda. Těch flexí. Podle mě se to stane, že budeš 15. Ale snaž se. Ale ne, jako nepojme spáně. To je jedno. Udělá chybu, vyšle z kolem úplně. Jejda. Pojďme další. Nechci se vyjadřovat tomu. Měl jsem nehodu, po které jsem mohl skončit ochrnutý. Tak teď to. To mám vidět, jakýkoliv tak ještě. Ochrnutý. 3, 2, 1. Tak ráno. Teď. Nejsi to já, vole. Ty jsi měl nehodu, já jsem někdy neměl nehodu, vole. To já dneska jedu, vole. Filip, byl to. Jel jsem na sjezdovce na Prkně a sednul jsem si a kamarád měl skvělý nápad zezadu, že mě nahodí sněhem. A jel na Prkně za mnou a v plné rychlosti mi narval Prknem jako do páteře, protože nestihnul strhnout Prkno a já jsem jako nechodil, necítil jsem nohy. Musel mě odvíct do nemocnice, tam mě spravili. Ty vole, a vyskočil po tobě? Udělal skokánek. Já vyskočím po tobě, ty jdeš. Wow, 50-50. A pak Filip z té nemocnice. Já jsem to asi skokánek. Já jsem se nezasměju, fakt to nebylo vtipný v ten moment. Ale teď se živej, vole, chodíš, vole, směješ se, tancuješ. Jo. Filipe, černý humor je jak nohy, nikdo je má, nikdo ne. Jo. Jednou jsem vezl svého ubračeného kamaráda domů, poté co jsem mu hodil boty do kašny. 3, 2, 1, hoppa! Hoppa! Albatros! Jo! Albi! Podle toho slova ubračený, jo. My jsme začali hádat s Prážou, kámo. A teď my jsme byli opilý oba dva, víš co, jako nikdy bychom se nepohádali s Prážou. Začali jsme po sobě z nějakého důvodu plivat, nebo on po mně tak. A říkám, plivat, kámo, jako plivat, jo. A já říkám, kámo, vole, běž do prdele, víš co, a prostě, tak jsem vole, už byl na straně, on po mně plivil asi po třetí, jak jsem ho chytl, kámo, takhle jsem ho vrazil do křeho, a jsem mu plivil do křichtu. Vzal jsem mu boty, hodil jsem ho do kašny. A říkám, tady máš. A no a nakonec jsme nastoupili ke mně do minivanu, já jsem opilej, jsem dal to, je to bylo poprvé na posled, co jsem sedl opilej za volant. A teď volal úplně došel, úplně k tomu autu, jak jsem mu zamkl. A nakonec jsem viděl, že odchází, jak jsem odemkl, vole sedu ke mně, co jdu oberečil po cestě, co jsme jeli.
A ráno řekl, že si nic nepamatuje hlavně. Ale fajn, vole. Ale dneska se tomu smějeme jako správně. To jsem neslyšel, moc nechlubí teda s tím. Kamarádi se mnou hráli na schovávanou a asi po 6 hodinách mi došlo, že mě nikdo nehledá. To smrdí Filipem. Na píču. To smrdí Filipem. 3, 2, 1. Jo, Filip, je to Filip. Jako když se mluví o dětství, jako to tak, když se mluví o něčem smutným, tak se štouky. No. Kdo nesedí a když mě je to zaláskovaný, tak je to Albi. Pravda. Když jsem neměl kamarády svého věku na Kozlově a byli tam jenom věkovka mýho bráchy. A no, takhle, vystřelili si s tebe dospěláci. No tak já jsem tam nikoho neměl a chtěl jsem se s nima kámošit, že jo, tak, že to je fakt smutný. Oni byli, to je fakt smutný. Schovali tě. Oni byli, anebo to bylo ještě obráceně, že mě nechali hledat třeba, to bylo parádní, jsem si přišel hrozně důležitý. No jenom, že prostě my jsme si dali území, po kterém můžeme bejt a oni šli samozřejmě úplně kam do hajzlu. Ty byla to někde využil, se budu učit bavit nějakého dítěte. Jakýho? Tak svoje. Mýho ne, vole. Já skupku, jo? Že tady se schovej, taťka jde pro cigár a drobníko. Tohle by se v životě nestalo, neposlouchejte tady tu mobilu. Jdeme na to. Na táboře jsem si nechal plácat na zadek za bombóny. David! To smrdí zase, Filipe. Já chtěl dát tebe. Tak tohle je random příběh. Ale smrdí to olchyčem jak blázen. To je jediný bombóny. A plácání po zadku. Já myslím, že v tom tehda ještě nemám. 2, 1. Yeah! Už já jsem měl si hlavu říct úplně. Moc bombónů. Ale plnou pusu. Frér v Ostravě na mě vytáhl nůž a když jsem mu řekl, že dostane facku na ucho, nůž schoval, omluvil se a že má doma 3 děti a nějak se musí uživit. Tak si to pojďme spočítat, kdo ještě neměl 3 příběhy. Ne, to ne, to ne. Michal. Teď se mi to stalo na bíčka, no. To stejný. Teď znovu se mi to stalo, už. Ale předtím to bylo ve Španělsku, když jsme byli s Jurajem a s ostatníma, jenom mě vytáhli do uši. Tramvaj jsem normálně jel a týpek, o, co, tady ten pásek už je schválně dlouho, nedáš mi ho, říkám, nedám. A nějaký prachy nemáš? Nemám. A teď? A kdo vytáhl nůž na mě, no, tu sedím. A říkám, no víš, my tady kluci z Ostravy jsme takový odstří, říkám, no my jsme to taky, takže dostaneš fotku na ochor, podatě, protože dělá, jo, tak to byl asi nevokrát, co, haha, mám 3 děti, víš, musím si nějak vydělat, že jo. A teď ještě říkám, jo, pohodě. Jaký business model. Nepochopím, kámo, to se mi ještě nestalo. Tak hodnýho týpka, co mě chtěl podřízat, jsem nevěděl. Ale víš co, podle mě to je přesně takový ten týpek, co má 6 firem za 3 roky. Zkoušel to. Dobrá, pánové, kolik máte bodů? No, tak 4 nebo 5. Já mám 5. Jak to mě jenom? Máš jenom 5? 14. Já mám 9. Fakt? Máš 14? Jo. Viko, seči to a řekni, kdo vyhrál. Vyhrál teda Albi, protože máš 14, ale zase ty příběhy dělal on, vole. Já poprosím stříhači každému jednou tlivu v týhle místo mimo mě nakreslit slzu. Děkuju. Protože ho zabijem teďka. Drsná vojenci z Mezenského, vole, právě. Takže děkujeme, že jste sledovali tohle video, tohle bylo Kdo to byl na kanále PIMS, pokud vás to baví, dole máte tlačítko lajku, odběru, díky a mějte se, čau. Auf Wiedersehen.